Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme mobilní Mudrunner. Ano, hra, kterou jsme hráli před SnowRunnerem, vlastně předchozí jeho díl Mudrunner, neboli Spin Tires Mudrunner, tak vychází na telefony, respektive vyšlo to už na telefony a my si to dneska v tomhle videu vyzkoušíme a zahrajeme. Právě se nacházíme na Šumavě, kde jsem teďka byl, tak jsem si řekl, že to je ideální příležitost si to tady společně zahrát. Bylo trošku teďka deštivo a je tady docela dost bláto, takže je to celkem tematický k tomu Mudrunner, kde budeme určitě projíždět bahnem a všechno možný. Nicméně, ještě než se vrhneme na to, tak bych vám chtěl připomenout věc, co jsme si ukazovali v mobilním videu z Farming Simulatoru 20, a to konkrétně možnost, jak si můžete například právě Mudrunner zakoupit na Androidu na Google Play, a to konkrétně možností, kde můžete platit přes SIM kartu přímo, buď to T-Mobile nebo O2, v tomhle případě O2, a tam si právě můžete jednoduše zakoupit například Madran nebo jakýkoliv nákup v aplikaci nebo přímo aplikaci právě přímo jednoduše přes vaší SIM kartu od O2 nebo T-Mobile. Stačí si to tam jenom přidat jednoduše, ověřit přes SMSku a už přes to můžete platit. Nemusíte se tam složitě potom vypisovat přes s nějakou kreditní kartou, platební kartou, a je to mnohem jednodušší, rychlejší, navíc je to bez závazků, dají se tam nastavit limity a všechno možný, takže to máte i pod kontrolou. Případně vaši rodiče to například můžou mít pod kontrolou tam a můžu vám tam nastavit konkrétní limit na ten měsíc. Takže určitě, pokud si budete chtít zakoupit Mudrunner, tak tady tu možnost můžete vyzkoušet. Funguje to samozřejmě jak na paušálu, tak na kreditu, takže kdokoliv z vás si to tam může právě zakoupit přesto. Dobře, tak jo, ale my se každopádně dáme už na hru. Já jsem zkoušel tady předtím nějaký tutoriál a myslím si, že to je docela fajn to ovládání. Trošku škoda, že tady nepodporuje to ještě gamepad. Fakt doufám, že to přidají, protože to se tam extrémně hodí na tu hru. No tak uvidíme. V každém případě dáme si asi, zkusíme volnou hru. Co jsem se tak na to díval, tak to vypadá fakt jako víceméně skoro stejně jako ta počítačová verze. Jo, máme tady dokonce i to DLCčko Duvalí, který jsem si teda ještě nekupoval. Nicméně na nákup toho DLCčka Duvalí například můžeme taky potom použít v rámci in-game nákupu možnost nákupu přes SIM kartu. A my si dáme tadyhle teďka tu asi první mapu Dupok. Dobře. Češtinu tady teda bohužel nenajdeme, ale nicméně třeba ji časem přidají, kdo ví. Máme tady od začátku nějaký vozidla, můžeme si tady i nastavit ty jednotlivý vozidla, opět tady vidíme teda i ty DLCčko, i potom, kdyby jsme měli to DLCčko, no a můžeme si tadyhle vybrat případně konkrétně nějaký ten nákladák nebo něco, kdyby jsme chtěli jiný, ale já tam nechám asi ty od začátku, co tam jsou zvolený ty vozidla, a rovnou se dáme do toho. Máme tadyhle dva režimy, jako jsme zvyklí z počítačových verze, to znamená casual nebo hardcore, a ten casual má prostě jednodušší možnosti ve zkratce a můžeme zachraňovat například vozidla zaseknutý a tak dále. Já si dám ten casual, s tím jsme většinou hráli, to je takový pohodovější, ale třeba někdy zkusíme i ten hardcore. Je docela fajn, že právě Mudrunner vyšlo i takhle na telefony, protože samozřejmě normálně bychom na počítači už neměli asi moc důvod hrát Mudrunner, když máme SnowRunner. Nicméně tadyhle na telefonu je to super, protože kdykoliv jste na cestách nebo cokoliv, tak se může zapařit aspoň takhle Mudrunner. Tak jo, tak se dáme do toho. Jasně, ono nám tady hnedka nabídlo, že se můžeme tam dát nějaký nástavby, to je úplně stejný jako prostě v počítačové verzi, jo, nějaký ty nástavby a všechno možný, případně nějaký vleky a tak. My jsme tady teda s jedním z našich nákladňáků a máme to tady klasicky, jako jsme z Mudrunner zvyklí, i když teďka je to docela nezvyk, protože jak jsme hráli SnowRunner, tak tam to samozřejmě funguje trošku jinak. Nicméně, my si tadyhle můžeme trošku prozkoumat tu mapu. Vidíme tady různý ty watchpointy, aby jsme si ukázali ty jednotlivý úseky té mapy, který nemáme ještě prozkoumaný. Lumbermail, můžeme vozit samozřejmě dřevo, a pak tady nějaký odemykání dalších vozidel. OK. A tady koukám čerpací stanice a tady odsaď pak můžeme asi nakládat dřevo a tak dále a další vozidlo na odemčení tam je. OK, asi bych docela rád odemkl nějaký vozidlo, tak bych se možná s tadyhle s tím nákladákem vydal někam směrem sem. Můžeme si normálně nastavovat ty checkpointy takhle, prostě se dotkneme mapy a krásně si to tam nastavíme, pojedeme prvně k tomuhle s tomu vozidlu. Možná, že by bylo rozumný na tadyhle tu cestu zvolit toho offroada, asi jo, máme tady takovouhle rychlou nabídku, kde můžeme jednotlivé ty věci dát, můžeme tady dát rovnou change track, klikneme si na offroad a máme to, tady ten terénák, tak a startujeme, OK. Tak, tu naší trasu tam máme nastavenou, tak asi můžeme jet, tak, asi by bylo rozumné si samozřejmě odbrzdit a já si rovnou dám zámek diferenciálu,
nahod na všechny nápravy a jedeme. OK, super. Tak já to projedu tady na cestu, nedal jsem si ty checkpointy tam, nebo respektive, no vlastně. Cože? To jsem to nějak přepálil přes to, OK, pěkně. Tak, každopádně je dobrý, že tady máme i tempomat. Například, když si podržíme, teda dvakrát klikneme na tlačítko plynu, tak to můžeme takhle drtit, ale je to nějaký, to jsem to tam tak uhodil, že jsem to tak rozbil. To je jako fakt. OK, já radši pojedu po cestě. Jsem to malinko poškodil hnedka na nastavu, já jsem to asi úplně sejmul tam nějaký pařez nebo co. No tak to je pěkný začátek. Zatáčení tady máme řešení těmhle těma šipkama. Je to trošku o zvyku, já jsem se na to docela zvyknul. Je to prostě o zvyku, no jako mě stejně upřímně nikdy nevyhovovalo, ono mě to teďka vede tam na to místo přesně, dobrý, já na to kašlu, pojedu prostě rovně. Jako upřímně bych fakt ocenil tady ten gamepad, to bych fakt jako bral. Nicméně jako takhle se to dá taky docela ovládat. A mě osobně nikdy nevyhovovalo to zatáčení prostě, že jste otáčeli telefonem fyzicky. To mě nikdy nějak extrémně nevyhovovalo, takže mi to nějak ani nevadí, že to tady není. Máme tady taky možnost, když si klikneme dvakrát na obrazovku, tak resetnout pozici kamery. A dokonce, jak jste si možná všimli, tak máme tady nové naviják, jo, prostě si tady hledám naviják, kliknu si kam, takhle se chci přitáhnout a pak se můžu takhle hezky přitáhnout prostě. Takže jako nové to funguje jak v té počítačové verzi a musím říct, že se to docela povedlo. Máme tady i možnost manuální převodovky, můžeme si tady manuálně zařazovat rychlostní stupně, jaký chceme. Takže i to tady máme. Tak to pak můžeme zkusit, až budeme někde v nějakém těžším terénu nebo něco. Tahle ta první mapa bude asi trošku jednodušší, uvidíme. Takže teda jako jsme to hnedka jako po prvním přejetí tam kousíček hnedka poškodili, což není úplně dobrý, ale to bude, dejme tomu, že to bude v pohodě. Budeme doufat. Tak, za chvilku už budeme asi v cíli, počkat, já se radši podívám, jsme to nepřejeli. Aha! OK. Jasně, že jo, to nevadí, ale OK, tak pojedeme prvně tady dopředu. Když už to máme. Tak jo, tak pojedeme prvně dopředu, ať se tady nemusíme otáčet. Tam je totiž taky nějaký vozidlo, tak ho zkusíme prozkoumat. Vypadá to, že ten koncept té hry jinak vypadá jako, nebo respektive funguje úplně stejně jak v tom klasickém Mudrunneru. Co se týká grafiky, tak je to samozřejmě trošku asi horší ta grafika než u Mudrunner, ale opět, samozřejmě když se na to díváte třeba na velký obrazovce, na velký televizi nebo já nevím, velkým displeji počítače, tak vám možná přijde, že to nevypadá nějak úplně extra super, ale na tom mobilu to vypadá fakt docela slušně. Jako musím říct, že jo. Prostě tam přece jenom, jako jak to máte na malém displeji, tak to vidíte ostřejší ten obraz a všechno, takže to je pak něco trošku jiného hnedka. OK, máme tady tenhle ten nákladáček, OK, to se nám pak může chodit na nějaký vození, ať už dřeva nebo čehokoliv. OK, má jako záchranu vozidel, známe to, když tohle to není zrovna nějaký úplně masivní, ale co masivní je? Tak je tady tohle vozidlo, K-Sunset. Ano. Nevím, jestli to má být kyrovec, ale vypadá tak. Každopádně, wow, super, tak to bude hnedka jiná, s tím projíždět terén, já bych si rovnou do toho asi naskočil, protože jo, tady přes tu rychlou nabídku můžeme stíhnout motor a já si tady teda přeskočím do toho, wow, OK, no tak to bude zajímavý, i ten zvuk, jo, super, super. No, to může být na ten průzkum taky docela zajímavý. OK, tak já s tím zkusím dojet ještě, počkat, tohle vozidlo už máme jasně prozkoumaný, akorát je tady teda ještě tohle. To vypadá na nějaký offroad, teda nějaký jako osobák. Tak to zkusíme. Ty vole, akorát mě trošku štve teda, no to je. Trošku mě štvou ty checkpointy, jak se tam umistějou, malý linko, jenom mě to vytáčí. Ten způsob, jakým to tam funguje, že se musíte jako nakliknout úplně přesně a možná kdybych si tu mapu přiblížil, tak by to pomohlo, těžko říct. Ale jinak super. A fakt jako doufám, dám si nám na všechny nápravy zámek diferenciálu je zamkli automaticky. Fakt doufám, že pak přijde podporu gamepadu, protože to by skutečně ta hra fakt jako chtěla. Mně se i teda třeba teďka SnowRunner se mi fakt hraje dobře právě na gamepadu, tak si myslím, že
i to mobilní Madrana by se hrálo takhle fakt dobře. Samozřejmě ne, vždycky třeba ten gamepad máte po ruce a můžete s ním hrát, ale když máte možnost si ho vzít třeba sebou někam, já nevím, do vlaku nebo kamkoliv, tak jako je to super. Ok, tady máme rovnou cisternu. Super, super. No já bych s ním asi rovnou, jo, tady se můžeme samozřejmě obnovit do garáže, máme tady vidět ty checkpointy, 8 load pointů do Lumbermill a všechny watchpointy, taky pak jo, to je jako sekundární ty úkoly, tak odhalit všechny ty watchpointy a odemknout všechny ty garáže. Dobře. No, tak já bych asi jako se vydal schválně někam na první watchpoint. Zkusíme to, jestli se tam nějak dostaneme. Uvažuju, kudy to bude tak jako nejlepší ta cesta. Ono velice těžko říct, ale tak tohle je docela jako dost dobrý vozidlo, tak já si myslím, že by to... Já si to tady dám tak jako namátkou. Tohle jsem nechtěl, můžeme to takhle... Já bych potřeboval aspoň odstranit předchozí ten, ty krása, ono to nevadí. Ok, já to zkusím... Já vždycky hlavně chci nakliknout OK a on mi to pošle úplně do háje, dobrý, nevadí, v pohodě. Úplně ten motor, jak je slyšet, ty krása. Jede to hodně slušně, musím říct. To je jako wow. Ha, opět tady můžeme uplatnit tu naší teorii, jako jsme uplatnili v eventu Live Šumava, který byl mimochodem úplně ze stejného místa, jako tady teďka točím. A to konkrétně ta, že by bylo velice zajímavý, kdybych jako prostě jel v tom tady Mudrunner na nějaký místo, najednou bych si říkal, to místo je nějaký povědomí, to je nějaký divný, ne? Teď bych jel a najednou bych tam viděl sám sebe prostě, jak tam sedím. A já bych tady reálně viděl toho kyrovce prostě, jak tady přijede. Jakože, to by bylo hodně zajímavý. To by bylo fakt jako hodně zajímavý. Teda jestli to je kyrovec, ale já mu tak budu říkat minimálně, protože tak fakt vypadá, ono tam nejsou licencované ty vozidla. Ok, tady se to trošičku boří, ale jako jede to. Já bych tam mohl pomoct, když si dám tu rychlost 1+, protože to je extrémně silná. Ok, tak asi ne. Dobře, tak dáme jedničku. Zkusíme 1+, ale ono to asi nedá. Ok, tak nic, necháme to na automat. Tu ten strom, ok, já jsem ho nechtěl úplně pokácet, teda jako, ať se klidně pokácí, že jo, ale to nebyl záměr, ale ono to takhle asi úplně nepokácíme. Já taky jako úplně nechtěl vlastně, no to je jedno, ono to projede. Já jsem si tam dal velice jako orientačně ty body, takže teďka jedu podle těch bodů, ale úplně jsem takhle vyloženě jet nechtěl, no to nevadí. Ale co mi teďka přijde třeba, protože předpokládám jako, že tady je to udělaný, co se týká to, jak funguje všechno, ten terén a tak dále, že to je udělaný tady stejně. To byl krásný pád. Takže to tady je udělaný stejně jako v normálně v tom počítačovém Mudrunner. Tak mi prostě přijde, že v tom SnowRunner je to mnohem jako těžší. Že tam mnohem jako snáš zapadnete a tak dále. Ale možná je to jenom takový můj pocit, že tohle je prostě první mapa, která nemá třeba tak ještě komplikovaný terén, protože jako Mudrunner jsme taky kolikrát zapadli, že jo. A teďka jako tady jeden tímhle, což to jako asi jen tak nezapadne taky. Škoda, že tady není first person. Teď by se mi to třeba hodilo, ale tak můžu si posunout kameru takhle. A ono to už by bylo možná moc náročný, nebo takhle. Ono jako já si myslím, že telefony jsou fakt jako hodně výkonný. Že by zvládly ledacos. Ale ono jako, oni se samozřejmě ty mobilní hry snaží dělat tak, aby to rozjelo co největší množství lidí, takže prostě aby to nebylo jenom jako na ty nejvýkonnější telefony, ale aby to v klidu rozjeli i telefony méně výkonný. Takže proto to musí být nějak jako uměrný tomu, no. O, dobrý, to projede všechno, dobrý. Ok, dostal jsem se sem, kam jsem chtěl, to je dobře. To je základ a teď je otázkou, já se radši pojel na mapu, kde jsme. Jasně, protože jsem se tady naházel úplně jako totálně random. Takže takhle a pak už rovnou jako k tomu checkpointu. Ok, teďka jsem se nepřemáčkl u toho tlačítka, ok, tak to jsem rád. To je škoda, že tady není multiplayer nebo nějaký režim kooperace. A tak třeba i to se jednou dočkáme. Že oni samozřejmě můžou hledat co v updatech přidat, tak kdo ví. A třeba to je právě jako to se mi u těch mobilních her docela jako líbí, no. To se mi právě u těch mobilních her takhle líbí, jako ta možnost, že prostě jako se třeba s kamošem, já nevím, jedete vlakem nebo cokoliv a můžete si prostě spolu takhle zahrát multiplayer, já nevím, cestou do školy nebo cokoliv, jako. To je prostě super. Já musím, ten checkpoint by mohl mít větší toleranci, jako. Abych nemusel projet úplně přímo skrz ten bod, protože ono jako vy si to tady dáváte většinou trošku orientačně ty body, takže to nepotřebujete mít úplně jako 100% na to místo, že byste tím úplně napřímo projeli a tak. O, koukám, že tady je možnost skip night i.
můžete přeskočit tam noc. Mně teda nepřijde, že by byla ještě úplně noc. A tak možná se tak malinko už jako zpívá, tak si řekli, OK, tak to už se počítá jako noc. Jo, to jsem teda pěkně přejel. Jo, docela to žere, měl bych jako potom natankovat. Ale chtěl bych si ten první watchpoint aspoň odemknout. Nebo prskovat, hele, už jsme skoro tam, už to tam vidím. Super, super. To mě docela překvapilo, když tadyhle studio jako mobilní oznámili, protože to bylo úplně z ničeho nic. Tak jsem to vůbec jako neočekával. To bylo docela fajn. Jo, tady se to pěkně boří. To by byl trapas, kdybych tady ještě zapadl na poslední chvilku. Ale to bude v pohodě určitě, já to věřím. No tady by to byl trapas o to větší, že tady není se o co chytit lanem. Ale já věřím, že to bude v pohodě. Už tam zbývá jenom kousíček. Tak to už se tam dohrabem. Bych se možná mohl dát manuálně zařazenou nějakou rychlost nižší, ale to až kdybychom fakt jako nemohli, teď to vypadá v pohodě. No po nás úplně větý kolik ukám. OK. Super. Tak jsme se tady krásně odhalili další lokaci, další část mapy. Tak to je samo možná, tady to teda nevypadá úplně moc na nějaký cesty, ale možná bychom mohli zkusit ještě na ten jeden checkpoint. Jo, pojedeme ještě na ten jeden checkpoint. Asi se dneska nedostaneme teďka jako vyloženě nějak k víc té těžbě dřeva, ačkoliv bych rád, ale ono je to prostě přece jenom proces trošku na díl všechno. Takže, hele, tady ještě nějaký vozidlo. OK, hele, spíš než sem, tak pojedem radši na to vozidlo se podívat, co to tam máme. To bude asi rozumnější, jestli se tam teda nějak prokoušu. A tam už máme lockstation, ať se tam aspoň podíváme, jak to tam vypadá. Asi, jak jsem říkal, nestihnem úplně dneska, jako já, ale přeskočím tu noc, opravdu. Jo, ale ono nás to se nám zase bere palivo. Dobrý, v pohodě. Protože tu už jako přeskočila noc, jo. Tf. Jo, já jsem dal ne. Ty vole, to nebylo úplně chytrý. Jo, tak jestli tohle dáme, tak... To teda úplně nevím, no. Tak asi jsem to neměl přeskakovat tu noc. Tak jako můžeme se tam podívat s jiným vozidlem, aspoň se poradíme s něčím jiným. OK, já bych to tak asi rovnou udělal. Nevím, co myslí to recall tady to. Když to nemyslí jako, že... Počkej, já něco zkusím. Ale já zase nechci, protože to... Recover to není, to nemyslí jako recover. Tak počkej, a to tam podle mě nebylo. V tom MudRunner původním tom počítačovým ani, ale... Možná to znamená, když tam tady je recall. Jo, ono se nám to hodí k tomu opravdu, já jsem si říkal, že to asi bude, no to bylo super. Hodí to tady do toho bahna největšího. Ale ono se to dá takhle to, jakože recallnout vyloženě k tomu vozidlu, když třeba zapadneme, nevím teda, jak bychom kierovce táhli s tímhle, ale dejme tomu. OK, výhoda je, že jsme teďka blíž, tak můžeme to nějak záhadně, pokud se to povede, projet k tomu, zkusíme to, jestli se nám to povede. Takže s tím tady nezapadnem, protože tady je to fakt jako hluboký. Já zkusím jet v těch větejch kolejích, ale teda jako to praskání toho motoru taky není úplně dobrý, to tomu taky moc nepřidává. Ale byli tady už to nebude tak hluboký, ne? Tak jako jet to jede, ale tady už je to lepší. No, moc se tak možná nepůsobí. To já jsem ani nevěděl, že jsme přijeli před tím strom. Tam tím se to úplně nezdá. S tím offroadem to je trošku horší, ale zase má to jiný výhody, no. Třeba je to například úší, není to tak široký jako to. Jako ten kierovec. Pojedeme si hodně random, možná, že to nebude úplně správná cesta. Jakože fakt na to ovládání si musíte trošku zvyknout. Trošku mi to připomíná ty vole, to praská něčím dál tím horší. Trošku mi to ovládání připomíná ovládání na klávesnici Euro Truck Simulatoru 2. Což jako mi nikdy moc nevyhovovalo. Mě by zajímalo, ale tak jako hádám, že na klávesnici toho hraje asi nejvíc lidí ten Euro Truck Simulator 2, no, protože to je prostě automatický a je to úplně klasický ovládání, který tam máte defaultně podle mě. Takže pokud nemá člověk vyložený volant nebo něco, tak si myslím, že to jako většinou člověka se nenapadne to ovládat třeba myší. I mě to, když jsem to původně jako tam viděl, tak by mě to původně, kdybych to neskusil, taky napadlo, jako, že to bude takový divný.
Nicméně jako tam je takový to, že zatočíte a chvilku se ještě vrací to zatáčení, že to není instantně, což dává jako samozřejmě smysl, ale musíte se na to prostě zvyknout, na to ovládání, no. Ale jako věřím, že se na to dá zvyknout. Mně přijde, že v tom MudRunner se ty vozidla ničejí mnohem víc, než ve SnowRunner. Jakože fakt jo. Jako dobře, najel jsem tam trošku blbě na ten kmen, asi to praštilo ze spoda do motoru, to asi není úplně dobrý, ale podle mě fakt ve SnowRunneru se to ničilo mít. No a já tady samozřejmě jako nemám žádnou nástavbu, což asi taky je možná chyba. Okej. Okay. Nevadí. Okej. Tak se tady nainstalujeme nástavby aspoň, to znamená rezervu a tady nějakou tu ještě servisní nástavbu nebo něco takovýho, no jasně. Bychom měli sebou i palivo a tak dále, doufám, že to nebude kvůli tomu nestabilní. Jako byl ten jeden ty kráso offroad v SnowRunner, co jsme hráli. To by byl trošku problém asi. Okej, já to můžu jednoduše vyřešit následovně. Ha. To podle mě v původním fakt nebylo tadyhle storyko-nutí. Jako ono to nejde u všech vozidel, ono to jde jenom u tohohle, u těch, který to mají u sebe jako symbol takhle znázorněný, ale to je docela fajn, no. Může se to hodit. Tyhle ne, zase přes to bahno se tam brodit tady přes to. Ty už to je úplně rozježděný. Z toho za chvilku tady bude úplně cesta, že se to bude dát prožít v pohodě aspoň. Možná. Si tady děláme úplně vlastní cestu. Pak jsou tam i mise, to jsme taky mohli zkusit, to jsou mise, co jsme hráli právě i v té počítačové verzi. Jak říkám, je to fakt skoro stejné, jak ta počítačová verze, aspoň mi tak přijde. Samozřejmě jako je to fakt nějakou dobu, co jsme hráli tu počítačovou verzi, takže možná si některých odlišností úplně jak nevšimnu. Teď jsme se soustředili na SnowRunner, že jo, ale jenom tak jako co si matně vybavuju, když jsme to hráli naposledy, tak což naposledy bylo možná, když jsme jo, já teď nevím, to už je docela dlouho, protože my jsme předtím hráli to Spinters, kde vyšlo to Černobyl DLC. A tohle jsme hráli ještě předtím možná. No takže nějaký pátek, no, něco jsme hráli právě MudRunner na počítači, určitě to už je, no. Že pak už jsme se těšili na SnowRunner. To je docela to frčí, jako. To ono, my jsme takhle blízko toho a ono to stejně nevezme ten checkpoint. Nebo to se tak aspoň tváří. No dobře. No dobrá. To chtělo strašit s vodou, ale procávají odrazy vody, co tady koukám. Co to není špatný. Pak se tam zase nepraští o ten kmen, jo. To bych úplně nerad. Teď ale já už se nebudu pamatovat, kde to bylo přesně určitě. Já myslím, že někde tady to bylo. Já si to úplně nevidím, ten kmen. Ok, tak to já si ještě dál. No prostě bacha na všechny kmeny, protože nechcem dopadnout stejně. Sice máme servisní nástavbu a všechno, ale jo, mimochodem jsme mohli tam tomu doplnit palivo, ale to nevadí, to můžeme vlastně kdykoliv jednoduše doplnit palivo takhle jakýmkoliv vozidlu, že se tam tímhle s tím vlastně teleportujeme a doplníme tam vozidlo. Prostě ať už palivo nebo opravu nebo tak, takže jsme s těma vozidlama vlastně v pohodě. Hej, to v počítačové verzi 100 Pro nebylo. Já jsem chtěl udělat takhle nějaký zjednodušení v té mobilní verzi, protože se to tady ovládá trošku přece jenom hůř. Tak možná proto. A nebo z toho důvodu, že prostě se to hraje trošku jinak než na počítači, nebo myslím tím jako, že tento určení je trošku jiný, protože když si zapnete prostě hru na počítači, tak to je většinou z toho důvodu, že prostě máte čas na to hrát třeba a chcete hrát. Na mobilu je to přece jenom spíš z toho důvodu, že třeba zrovna buď čekáte, nebo někam jedete a máte chvilku a tak a většinou na to třeba na tom telefonu, samozřejmě jakdy, ale většinou na tom telefonu třeba nemáte úplně tak moc času hrát, abyste to mohli nějak dlouho zachraňovat a tak si řekli, že to radši trošku takhle zjednodušej, aby se to dalo jako jednodušej zahrát, protože většinou prostě na tom telefonu tomu nevěnujete tolik hodin jako na počítači. Ty klády bacha od nich. Pryč od nich, ale jdem teďka nějak jinak podle mě. O, to už jsme tady u toho vozidla a všechno, ok, super. Krása, nádhera. Tak to jaký odemknem. Wow, tady to už máme odemčenýho. Vozidla už bychom měli mít odemčený všechny. A no, my budeme muset teda ještě projet to potom s nějakým náklejákem s nástavbou semka, ale budeme potom odsaď moc krásně už vozit dřevo zřejmě. To tak vypadá. Takže potom budeme moct navozit už dřevo a plnit tam dál tady ty questy v rámci té mapy, ale ono je tam toho fakt spousta co dělat, což je fajn.
OK. Já myslím, že pro první takovou ukázku právě z MudRunner mobilního to bude všechno. Myslím si, že je docela fajn, že to vyšlo právě takhle na mobil, protože si to můžete vyzkoušet, můžete si to schválně zkusit zakoupit přes Google Play právě pomocí té možnosti zakoupení přes SIM kartu, kde to ještě jednou zopakuju, máte prostě jednodušší, rychlejší, nemusíte se tam vyplňovat s nějakou kreditkou, platební kartou, čímkoliv a je to komplety bez poplatku a všechno a další věci, co bylo řečeno na začátku, takže určitě se můžete mrknout na to a my se uvidíme zase u dalšího videjka. Pokud byste chtěli víc videí takhle v tomhle stylu i zvenku občas, prostě z nějaký třeba mobilní hry nebo něco, tak určitě hoďte like na tohleto video, ať vidím, že o to máte zájem. Samozřejmě hoďte tady taky like, pokud se vám dnešní video líbilo. Hoďte si tady taky odběr, pokud ještě nemáte, aby vám neunikly další videjka a potom samozřejmě všechno důležité máte v popisku videa. A případně tam máte odkaz i jak si aktivovat tu platbu přes SIM kartu. Kdybyste něco nevěděli k tomu, tak tam všechno najdete důležitý. A potom samozřejmě taky máte v popisku videa odkaz na Twitch, kde živě streamu, na můj Instagram nebo na Gamekeepers.cz Instagram, případně na Facebook stránku, nebo například tam máte odkaz na náš e-shop, oficiální stránka, všechno možný. Chtěl bych samozřejmě moc poděkovat všem YouTube členům, všem, kteří podporují pomocí YouTube členství, zejména Janovi Mertlíkovi, protože to je člověk, který má diamantové členství, takže mu děkuju moc. A potom samozřejmě, kdybyste se chtěli někdo přidat k YouTube členství, tak máte všechno v popisku videa taky, nebo pomocí tlačítka přidat se pod tímhletím videem taky můžete. OK, já se s vámi loučím, mějte se a uvidíme se zase příště. Takže čau.